Zaraz lidi, vítám vás u nového videa. A tohle je druhý díl z Internetu, to špatně to řekl by. A jak vidíte, tak jsme úplně někde jinde, jsme úplně, já jsem to už natáčel dvakrát, to se mi to dvakrát vidí, co se s tím podělalo. Tak to natáčím po třetí, pokud se nevydaří, tak to nechám na zítra, nebo nevím. Tak uvidíme. Trčičkou si svítím. Ne, tam něco je, asi město. To fajn, protože předtím, že se tam motal někdo tady půjde tak do kolečka. Jak v kurzu, vole. Jen. No, počkej, to je. Je to město. Dobré, to se hodí. Co na to už je? A máte to přesně 9. Ty vole, to zase, to. Tam, že se pojeli koupali. Počkej, ne. Maminko. To zvrání, to se hodí. Aspoň, že mám nějakou novou zbraň. Na Minecraftu přece je to Minecraft Lego. Sypni. Nebo? Dobře, mají ze mě respekt. Než pochybuju, ale možná mi tak strach. Dobře, co se mi pojď. What the fuck? Aha, a to zase koupit tam blbej ten. Chci mi nějakou pistolku. To si děláš. Okay. Schválně jsem to šetřil, že půjdu do baráčku, že se písem s tebou vyskočit, ale ne? Ne. Mu to prostě nemůže zaměstnat. Utíkej. Au. Ty vole, jak jsi rychlej. To zase žijeme. Platformy, ty jsou prostě sprinteři. To tam skáčou. Tak si to. Myslím, že vidím už nohou na zkusovku. Hehehe, teď jsem mám zkusovky, ale. Co uvidíš? Schválně to uvidíme, jestli takhle. A už se bude. Tak, tady můžou. A to, uvidíme, že máme benzín. Já jsem ještě projet město. Tady má. Takže běž trošku. Máš můžu trošku. Běž, vole. Zase to na sebe. Běž a ujedeným autem, pokud bude nějak. Vypadá, že nějak moc extra nebude po jízdní. Tady to part. Ne. Asi možná začala byli. To jsem taky tam se do toho dala vidět, protože potom jsem zjistil, že jsem to vyplo. To z nějakého města, tak tam potom nějak potajím s baterkou. Zase to? To je rozsvětlá, dobrý. Mám taková baterečkou. Nechápu, podle mě může svítit, když je rozbitá. No nevím, jestli třeba za železo. To taky mohla být příčina. Jedno. To posvítím. Ale tam je taky. To tam je nějaká loď, já jsem nepodíval do loď. Posvít mám benzín. Jo, mám benzín. 10% benzínu. To je hodně. Jo, je třeba. To se víš. Ne, to se bylo, dobré. Já jsem byl na tu loď, co tam je na té lodi. Čekej. Proč to neprojdeš?
udělal pistol. Jsi schopný. Pojďme nahoru. Au. Co je to schopný? Jaj. Já už jsem to chvilku byla tam nahoře. Jakože, jak jsem hrála, to znamená, že takové to jsem zkoušela, tak jsem se dostala semka. A tady jsem, budu to jako spražila s vámi. To. No, tady jsem to tak zkoušela. Tady budeme asi tam zůstnout. Tak ty bychom mít toto. Že by tady nebyli, to není fér. Já tam řebiky. Jo, trefili jsme se, dobrý. A okej. A teďka si to pojďme ještě podívat do toho města, jestli tam něco náhodou nebude. A doufám, že tam aspoň něco bude pořádného. Třeba nějaká nemocnice by se tam hodila. Jako to by se vážně hodila. To je taky před naše auto, by se to natáčel. To byla asi první, co jsem byla. A to lidi jako taková nákladní spíš, ale se neví. Já jsem řekla, to je prostě nějaký stávací. To kdyby bylo tady, tak to by se asi každý, no to říkal každý bezdomovec. No, oni jsme asi všimli, že? Se bojím. Já nejdu. Nemůžete mi něco jako dát like. Já někdo zakupil třeba co? Prosím. Ne. Odmávat, co oni, a jdem pryč. Haha. To je docela dobrý, že jsme našli zrovna auto. Ale proč mi teďka křičíte, protože mi to jaksi moc strašně křičí. No, pojďme rovně. Ne, tam je zákon, tak jdeme zákon. Já jsem před chvilkou. No, nebo nebylo? To je ten most, to tam ne. To jsem nebyl někam jinam, já se pořád točím v té jedné a té samé zóně. To se mi nelíbí. A se mi nelíbí. Ale jako mohli by už si dát zákon na té lodi, jako to by se mi... To jsem přemýšlela prvně, že bychom to tak mohli zkusit, ale... Nevím. Dobře, jedem. Teď půjdem tu na, doufám, že tady něco najdu. Třeba farmu nebo něco. Farmy to jsou taky dobrý, tam máš tady většinou takový třeba... Našel jsem tam kuše, nebo takový ten luxusní luk, jako ne takový ten dřevěný, jak normálně. Takový ten vylepšený, prostě si musím zajímat. Jo, tak aspoň si to zajete ta zombíka. Farma? Je farmy? Prosím, že to benzín, prosím. Já když tu jenom trvám. To je základa. To dojedeš. Tak ne. Tady jsem. Jak to, že nedostanu spis? Co to je za blbost? A už mě poťuknul. Shit, pardon. Kde spadlo něco? Já jsem to třeba Odeš? Tak prý, když já mohu, funguje to? Jo, na to funguje to. No, to je zombík. To je druhé. Tak teď, kdyby se to vážně povedlo, tak by se to bylo úplně boží. To doufám. Generátor, to je prostě co luxusního, a ještě tady naše základně. Ani. Funguje, až tady to funguje? Jo, taky funguje. Tak to je nice. To se mi dobře, to se mi hodně líbí. To je, no, to je jaký. Hle. Tak tohle se bylo z dnešního videa vše. Pokud se video líbilo, nezapomeňte nechat like a zatím